prehistorické. Ne, počkej, aha, to bylo něco jinýho už. Takže, dámy a pánové, co to znamená pro vás, ale? Jo, já tady mám... Kámoško, dorazili mi tady ty pakle. A přijde mi SMSka od mamky. Taťka se ptá, jestli vyměníš 4 piva za větrník. Tata prostě ví, že mám rád větrníky, tak koupil větrník a že ho se mnou vymění za 4 kousky. Takže jsem mu dal 4 kousky. Ještě tato jedna paleta ještě dorazila, tu jsem dal tátovi. Jsem hodnej syn, dámy a pánové. Vyměnil a větrník byl dobrý, by the way. Větrníček bodnu po obídku a ke kávičce. Takže